že tam ďalšieho streamu, no a dneska to je za spätne za 30 subu. No, ak minulé padli 10 subu, tak dneska je za to stream. A ja už, a my už môžeme, že vám to otravuje reklama, a my môžeme už hrať. Takže najprv si dám Bedwarsim, pretože to je lepšie, a dám to trochu potichie. Dám to trochu potichie. A dneska je to názov, že buď 3 hodiny, alebo 4, alebo 5, ja neviem, aký bude. Ale uvidím, že som, že taký čas. A bude tu fakt dosť hodinovej. Myslím, že to akurát vychádza na 4 hodiny. Jo, čau čau Games Boys, ďau čau. No, začína nám hra za 15 sekúnd. A ja si myslím, že to vyhráme. Dáme to, vyhrajeme to. 100% hej. To vyhrajeme. Dobre. A my vyžera to ráno, ne? Ja vyžera, dobra. No, ja asi mám afkovacieho, alebo nie mám. Ešte niečo si nastavím, počkajte. Že toto si nastavím. Ježiš. Počkajte. No takto. Dobre, mám triány. Bučka sú tam. Abo viete čo, ja ho posuniem trošku. Ja ho posuniem sem. Dobre. Mám triány, už nebudem kempovať, ale... No tak si ešte jeden zoberiem. Je, yes, už sa čedzať. Joj, kvetina. Kvetina. Dobre, boky. Aha, no blúčka, no ty vole, nová novinka, ty vole. Už tu nastávajú. Ty vole, už sa tu nastávate, hej. Aha! Takto ste mŕtvi. Poď sem. Poď. Nice. Poď, nice. Dobre. Na začiatku to ide, sadím super. Oni sa tu stavali, ešte to neokončil, ja to dokončím. Poď sem. Ježiš, reklama. Prečo reklamy? Ty vole, ticho. Nechcem mať kľud. Ešte to zabijem. Idem kúpať. Ty si nebudeš nič kupovať, ty vole. Ty si nebudeš nič kupovať. Pôjdem pekne k posteli. Pekne pôjdem k posteli a ty si píš.
Takže já s ním zničím tu betku. Prestaň! Víš, prestat jenom. Si nakupí věci, ale mu to nedovolím. A už ono betka. Tak to se patří. Ve dvoch si vyhráč, že až mi dává to. Aha, no tak já jsem šel vypnutí. Ještě dobře, že jsem mi šel vypnout, jo, ale. Ještě dobré. Ještě mi dochádza menš, ale to asi půjdem domů. A já už radši jdem domů, lebo je to ještě nahlasnější. To ještě trochu tiším. A já jdem domů. Jsme doma. No a my jdeme na step. Teda já jdeme na step. Jdeme na step toto nějak vyrechtit. Ha. To je mě pink. A pak půjde někdo jiný. No ty vole, fakt jako, ha, máte to za to. Máte za to, ty vole. A mi dobré brání, ty vole. Ty kogo, však to ani hit si do mě nedal. Ty vole, on má poslouchat, co píšem. Já ho ubijem s rukou. Ty vole, fakt super hráč, ty vole. Ty vole, ho... No tak ty vole, fakt jako profe... Profík hráč, ty vole. A ještě nedal pozor, ty vole. Čo malo byť? Nevadí. Nevadí, mám zničenú betku, ale... Skúsim to. Skúsim vyračovať, ale keďže takto... Purple ma schodil. Idem k němu, protože bude mať problémy, že to přece na něho jeden skočí. No je skočí. A já to dostal. Co je noob? Jdem na bed konco ještě. Ne, stop! Yes! Ty vole, on je u něho. A usavrace. Usavrace. Čauče, grni. Já si jdu na počkám. Šrobujem škody dole. Já toto jsem čekal. Nice, nice, ničím.
Nice, Anton, nice. Spolupráce. Oh, ne, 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 ne. To je taky zlý. To je taky. Jsi mi zabil mojho kamoše. Tak ho se tam dostanem, ty vole. Ty vole, nemá ještě obil. Kašla na to. Aspoň jim zničím betku. Umrem. Tam vás zkusím. Čau, pamätáš si na mě včerej si, já jsem, aha, já pamätám si. Jo, já si naši na těma pamätám si. Už nepamätám. Nice! Jak se tam jde kuknout? Pojď, pojď! Ty vole! Ty vole, jak ho tam vyšel! Ty vogon, to dal. Ty vogo! To je dobré. Ne! Cože? No ty kokos. Akože... Jo, to je... Ježiš, proč jsem ho nezabil? No ty vogo. No nevadí, no berám. Berám si. Ja. A survival nikto, iba jeden. A Hikoria. Yes, Hikoriu si dáme. Reklamy, ty vno. Tak nenašel reklamy. Reklamy prostě musí být. A já jich nechcem prostě. Já mi jsem prostě na hovno. No, my začínáme. Hikoria. Dobře, jsme po 7. Hej, a jelovky jsou po 6. Tak vyšlo. Aha. Nemám lopatku, já nemůžem házet snowbally. Hop! Po! Yes! Počkej to, že mám mi jedného! Ne! Netrafil. Hop. Ty vole, on si ještě doma hitl, jo? Tak já si do těba strálím. Ne. Čau, čau tobě. Ty kokozany tam. Nijak tam jsou za pekety.
Alebo čo keby sme sa bijeme aj s pilkami? Ty. To je také má antikdom, jasné. Nie? Mhm, tak som prehral, no. Za chvíľu som tu, počkaj, okej. Okay. Dobre, tak. Včera boli úspešne hide and seeky. Aha. Tak ani nebudú ani. Mhm. Alebo palermo tam, to boli tiež dobré. Ja som si sa povedal, že bude iba 3 hodinový stream. Ale... Dobre. Ale bude... 4. Vychádza podľa času. Streamujeme... 20 minút. Ešte jedna hra, som ani jednu hru ešte som nevyhral. Tak už Palermo už musím vyhrať. Určite si zahrám uhacerany, pošli všetky mini hry, len keď tam budú hráči. Zase si robím niekde jedlo, zase nejakú prestávku. Innocent, uhú. Čo si to? No, jeden čestá. To len žena nie. Ale pôjdem túto cestu. Jedna. Cestu, no bude jedna. Tiež. Áno, až dve. Dobre. Tak. Zahrajem si spolu plus, ok, no, ale tak musíš mi žeknúť Skype, vieš? A to čo sa tu deje? Tak, rýchlo zabilo, musíš poslať Skype, alebo máš to... Máš to popisu videa, teda popisu. No, teda máš to popisu. Tam vidíš, Skype a moje meno. Dobre, to sa akurát spawnili česty. No je to. Ono je to mŕtvola. Ticho, reklama. Ja mám jednom TS3, nebo Messenger. Tak Messenger, no. Mám TS-ku. Mám TS-ku proste mám. Ty, však som ho strelil! Však som ho strelil! Však som ho len strelil! What? Dobre, tak keď nemám ani TS-ko, ani Messenger, ani Discord, ani TS-ko, tak môžeš sa dať na stream a môžeš sa pripojiť, ale to... A nemáš to sa... Ne, fakt nemám TS-ko. Musím si ho stiahnuť. Jak by som si rád stiahol. No som. Včera som bol Innocent, Murder a Detective. Včera to bol super. Prečo nezberajú toľko veľa čestí? No, tak už mi vyžrali dve. Nevadí. Tak ja sa budu pripojovať na stejnej minihry ako ty, okej. Okay. A pak mi napíšeš do chatu, že čisto ty, hej. Že som ja, hej. Alebo...
Або напиш мій нік. Або напиш мій нік в чаті, а я сьогодні буду пам'ятати. Потребуємо, нехайте мені часту. Нехайте мені части. Я позорний на головне. Дай мені части. Добре, вим тут я спину. Я на мінаках, що се мене дата передай. Ага. Добре, то я. Де? Там Стив у меня будет. Там Стив там будет. Фу, я сам сочетаю мяч. Фу-га. Это Спайдермен. Соло дівчинки там. Я маю дві стріли. Можемо вистрілити дві стріли. Позбирам. Ще сам не стрітав. Дві шипи. А купим собі ще один поршень. Туду. Так, где си, Спайдермен? Я ж вам... уже видим. Дэдпул то не. Да! Омигой! Почекай, это был Спайдермен. Йо, а я уже сам я вижу, что это Спайдермен. Добре. Боже! Пойдем, по тихле гре Бедварс, окей, так я шопуєм. Добре. Так, Бедварсом. Сто. Бедварсом то стігаш. Apple orange. Ну считай не сы. Будь. Поищи домашнее место. Будь. Ну будь orange, orange, orange. Orange. Ну, бывай, фуф. Чё же? Ты сейчас отпоил? Почему сейчас отпоил? А то гай не будем сам. Пойдем лопи. Лобби. Я такий клоун. 105! Найс. О, прибуду мой отберг, то кто мне дал? А подже, грин. Это мой отберг, мам, 27, дякуем.
Ну, це смешно. Смет на стрима. Давай я. Нахуй. От себя и потерял зон. Ну так он все я побором же, окей. Чинаем, доме. Доме, 20 минут у меня сочин. Бо я не встала в саду. Так інак можеш, хоч мусимо йти до стріму, мусимо йти там окопирувати, мусимо бити найлепший плеєр на світі. Ти вже за хвилом 40, ти вже ще то... Ты это чудовый спецел. Да, что ты там? Пятный брич. На все на греки. А ты тут были первый. Ай, боли! А ай, не буду. Найс, камо, так тут була факт супер співпраця. Шесть голду мав, найс. А того си випни ти. Найс. Так тут була супер співпраця. Але, то є нагач. Спавнуйте са голді, я все зберем. Půjdeme domů si nakoupit nějaké věci. Když má 6 golů, tak to je super. Tak to máš jeden. No a si já má koupit domů věci. Да. Реклама просто easy реклама. Думаю. По места че зачем? Сейчас примеру. Нам че там голд, как бы сих сел. Значит, надо мой шменч. Сварт. Купирали ютубера. Это факт добра справа ютубера. Найс. Не, камо, он... Найс, але то є добра шанса. Хто би ти робив? Найс. Найс. Я ще те випнути, так супер. Ще то, аби вірман це створився, аби мій ти мене спало, або і я.
A asi jde maličky. To ma chce prekvapkať. Prekvapkať. Že anti-knockback musí mať. Najprv vypnem anti-knockbacka. Dobre. Ja ho vidím vypnúť. Nice. To bol proste hacker. Proste ja s našom hackerom musia hackovať 4 minúty. No dobra. Povedem si goldy, sú tu veľmi dosť goldov. Dobre. Už aj idem domov. Ale boh vypnem. Ty kokos, to čo bolo? Ja už kašlem, ja už tam toho nevypnem. Idem domov, idem domov, idem domov, idem domov. Poď. Nice. Ide. Dobre zastavilo. Ja už sa bojím. Ty vole. Ježiš. To kiklo. Ty kokos. No ty vole. Oh, ja sa zblázním. No dobre, ja to aspoň vyhrám. No vidím. Ale asi si kúpim pavučiny. Lenže nechcem reklamu. A ja niekoho chytím do pavučiny. Jdeme já z tak, kdy je. To keby jsem chytil a keby to bylo na cestu, tak by se mi to dobře. No tak, nekecej. Prosím. Prosím tě! Prosím! Koľko mal 5 goldov? Pôjdeme potom ešte, áno. No dobre, ja to už odpoviem. To už nemá cenu. To už tej nemá cenu. To proste nemá cenu. No je tak B2 103. Skutri B2 si. A pôjdeme green. Nice, sme spolu. Koľko je tu nás? Dva.
A kolko ešte mám? 32 minút. To je celé dobré. Три, два, одна, пять, добре. Думаю, мені ще то не пане. Якби ти то падло, так то я не знаю. Якби ти то знову впадло. Хвилу, почекати хвилу. Плинку, а ну мам, ты это сам. Боже, мы со стрелами, больше. А пойдем фу на айлны, он фу на бронзы. Такая, больше, такая супер стрелочка. Алебо. Ха! Ха! Зоу спадал, ты вова. Tak to je top, ty vole. Na to nebo na sousedy. Na sousedy. Na sousedy. Na sousedy. OK. Já to postavám. Za něho trochu. Trochu za něho postavám. Aby nemám tak veľa prasa. Stav sa to. Poď. Fak si spadol. Musel si spadnúť! Ja som chod tiež malým spadol. Nice. Poď. Vypneš ich, poď, nice. Tak toto bolo super. To bolo. Ja som to napísal. No poď, dáme ich ďalšie susedy. Dám mi ďalšie susedy. Jojojojojojoj. Nemáš také pokusy robiť, vieš. Jo, už ma vidím, jasne, že. On to dostala, to nehne dostala. Aj tak idem na susedy ďalšie. Dobre, už ide, už ide. Dobre. Ja si kúpim všelaký blok. Čo mi len spadne. Look. Oh. Lenže nemám šip k tomu, že mi to zbytočne ten blok. Dobre, no ide ma to. Ideme ich vyrašovať. Ideme ich vyrašovať. Ty logo. Ty ťa postavil.
Ty vole, mě odkopali cestu. To má pose. Ty vole, mě odkopali cestu normálně. Já se, že odkupali ze stůl, pravda, že? Dobré, 16. 16 a z toho 3 velké bloky. Ojoj, explosivní šip! No dobré, tak toto se těž hodí. Toto by dáček. Mám explosible a jedničkový byl. Aha, no tady stala. Myslím, že půjdeme z hora. No si myslím, že půjdeme... No, to je náš bloky. Ještě kdyby bylo málo, já jdem ještě dokupit. No, no tak už aj jdem dokupit. Najdeme kúpiť nejaké bloky. Ale to by malo vystačiť. Keby náhodou, no už to vystačí. Dá sa, že vystačí. Ani náhodou si nemyslím. To bolo jasné vidieť. To bolo všade vidieť. Určite to bolo všade vidieť. To videli jasné. Dobre, idem späť. No vieme, to mám normálnu cestu. No jasné. Jo, čau. Čo žil má legendárny svrtem radiši s tomu hekami, ty vole? No to je možné. Má legendárny. Ty vole! Čože? To sa sviem, subďakatel, ok. Díky, spätela. Dobre, tak teda je mám tie hredky. Ale jak oba hred spadli. LOL! Čo na neho udelal? Neudelal na neho pás nejakú? Teda on no určite na ňu... Jak mohol urobiť na nich pás? Keď hacker sa do nej nikdy nechytí. Do pasti.
Že obidva spadli, tak to muselo nějak divný, to muselo být nějaký divný hráči. Potom. Já jim k Greikám teda. Vím, jak můžeš mít Hades Cream, ok. Ne, tak keď dostreamuju, lebo já dneska streamuju fakt dlho. 4 hodiny. Alebo 3 hodinové, keď budem končiť. Ne, ty kokosko spadlo. Ne, skoč. Dobre, díky. To bylo. Dobre. Počuje. Někde posíl tam? Nížu. Nice. Já to tam zdržím. Ne! Takhle nezdržím. Ale už jíme proti jednému hackerovi, proti tým redkám. Že proti tým redkám, ktorý jeden hackuje a jeden hraje normálne. Spýtajš, čo keď mi to nastavíš, ale... Jo. Pekné hacky. Aha, on sa postavil. Dobre. Dobre teda! No ba ideme ich obehnúť ak taký račun čo ja. Ma cez vidí tam cez nejindzaj. Ty vás zadabil. Sem. Nice. Dobre, už idem. Už idem. Ne. A to je fér, prostě oni hacky ty vole, jeden z toho má hacky a ten mě nasol má hacky ty vole. Kamo, já jak kdybych byl ty, tak bych dal speciál jako video a třeba za 100 sub, tak bych dal stream nebo za 1000 sub, anebo za 500. Bych dal stream speciál třeba 5 hodin nebo 3, anebo za noc, anebo 24. Ty, já 24 hodin nevydržím na PC, víš. Ale já jsem mal to dohodnuté. Já jsem to mal dohodnuté, oni chceli stream. Jsem chcel stream, ale můžeš, jak keď budeš 40, už by to asi nejde, protože tam jsou hackery. Pojď mu tam radši. 4, keď to... No to už asi nestíháš. Keď budem našel, tak to půjde. Ale... Stal jsem stream. Ale... Třeba tak už za 40 budu už videjka, už nebude stream. Můžeš je za 50. 50, bude stream. Já už umím stříhat videa. A už umíš stříhat videa? Ale... Víš čo, učím se. To má tom záležet.
Так, добре, постріляти. Значе, ту мініатуру вам ставити. Не ту мініатуру, сам я вам ставлю. Ту просто тим образок, бачиш. Тим. Почекай. Алло. Ага, то на другий вход. Ага, який програм používаєш? Я používам програм OBS. Це й був би, ну. Ну, так, візьми то. Да. Гусори, що сам йшов би два сили. Так, ось я і пойдем. Сильно мацно. Зараз всі по тих гри ігрос не буде вас. А то його обов'язково, але не на стрих відео. То його, а то... Добре. Так то стримуйтесь. Почекай, так, на ранці не, алебо, не. А віж що, хікорю. По-нормальне, то? А, добре. До. Тем типа косула. Почекай, я тебе повім, як ник Майнкрафту. Почекай, де тут? Нигма, на-на-на. Та де перде, виж. Тем, того ми ставим, виж. Оксим на ікорі, окей. А, рід, тем. Ред. Я вам только не напишу, но он подарит. Найс, давай за мной. Я вам всякие трекеры, а? Это сум спеть. Йо-йо, чао. Но. Добре, що зачина? За хвилю, за 10 секунд. Мапа кей виграла. Кей супер мапа, по мені. Кей факт супер. Добре. А я б сам йшов на грини. Зараз сам і на ті, як сумаю, ті пістоли. Як сам я ти пістоне, там волни місць того. Не! Я сам все ж мав стріл. Я то собой сул. Ага, он там скочив. Так то собой. Ці нас кого забили. Ну, кить, уж ба... Сам... Сам тебя не видел в школе. А, ну, я сейчас не видел. Я вам там в третьем подумал, что сам выехал. Добре. Так, троху. Трехарды. Не, добре, никто не видел. Сними фут, сними, а то я добре. Я сам сам вилиховать. Да. Хилмуть. То все робить сранду.
Ой-ой. Не! Так завтра платить стрим, не? Йо. Ге, почекай. Завтра може айві відейко. Власне, коли скінчи стрим, ще можемо ще наточити відео. Тому завтра зайдем, а потім ай... Може буде стрим. Але мусе. Але може бути. Може. Може. Добре. Так, я сам сам, що це... Хей, на... Hej, ta Maja je spolužák nebo spoluzák? On sice chodí do 5. ročníka a ja som o nej ten Jakubek solám. Ale začína, nie je to môj spolužiak, ale on je piatak a on on proste on je v mojom pavilóne, teda v tom strednom pavilóne. Som tiež ja. Aj on je v strednom pavilóne. A už pôjde asi do toho prvého pavilónu. Čiže tak. No dobre, to už máme vyhraté. Poď. Ešte jeden green. On je zakopaný, jasné, že? Asi... On si tu robí pascu. Pascu, krásnu pascu. Šesť divákov, šesť ľudí, zdravím všetkých. Jo, ja nebudem tu na bučkem byť, oni ho hľadajú. Oni ho hľadajú. Do prvého pôjdem až v šiestom ročníku, no. Však toto som myslel, keď budeš šiestom, tak pôjdeš do toho prvého pavilónu. Toto som myslel. Pôjdeme ešte? Jojo. My pôjdeme ešte raz. Lebo to sa nejak nevydarili. Jo, toto je nové, tak nezabudnite dať like a odber, mi to robí. Čo sa to dá? Je to dosť nevidno. No dobre, už ho našla ešte nie. To koľko im trvá? To im dlho trvá teda. Zajtra budeš streamovať, nie? Aj streamovať budem. Keď zajtra bude ešte stream, tak zahrám s tebou, keď môžem, ok. No dobré, už to je asi vyhraté. Jo! Yes! Vyhrali radej, GG. A zase do red, hej, zase do red. Zase do red ideme. Poď ready. Red, rýchle. Dobre, je so mnou. No, ešte som si zabudla vybrať kita. Sedám sa na každého. Klasika. Čo lepšie, buď meč alebo tá sekera? Neviem. Tá sekera. Čo lepšie, buď tá sekera alebo... Proste niečo. Ešte ten drevený. Ešte sekera je lepšie, alebo... Ja by som išiel aj dnes, ale nemôžem. Dobre, uzhľajme. No
Lebo jo, ja nespím. Čakaj, čo tu bloky sú? A hej, počkaj. To je to isté. Kúrniku, to je to isté normálne. A ja sa tu dať crafting. Počkaj, to vyskúšam, to vyskúšam. Sekera, sekera, sorry. Fúúú, tak sekera alebo... Jú, dá sa tu vycraftiť crafting, ty vole. Aha, ale nemôžem ho craftiť. Tak sekera alebo táto? Dobre, tak... Tak dobre, tak teraz to skúsim so sekerou, len čo som skoro spadol, sorry za krik. Tak musí každý po mne strieľať. Nájdem, ja sa dohealujem. Aaaa, tak to je si vyzerá toto. Jasne. No, ty kokos, mi to seklo. Kámo, redkých... Tí jelovky ich tam vyrašovali, ale... Dobre, ja pustám nejaké základné. Posledička. Obidve sekera má viac damage. Obidve sekera. Má zostrel s lúkom, no tak. Ešte on žije, on žije. Počkaj, on žije, ešte sa na neho teleportiem. Tu má. On. Tak kde spadol? On spadol tej diery. Ježiš. Dobre. Hide and seek, rýchle. Hide and seek, hide and seek. Hide and... No tak to musí stíhať. Hide and seek. Aby ich... Poď hide and seek. Alebo kto chce so mnou hrať, tak poďte hide and seek. Poď hide and seek, rýchle. Si sa pýtal, kde spadol do diery... Diery... Si sa pýtal, kde spadol do diery... On tam boli položené bloky. A... No tam boli dve bloky. Hej, nad sebou. A potom tam bola diera, ale on chcel preskočiť to, ale on môže vyskočiť iba jeden blok. Jeden blok, hej. A táto mapa je fakt super. Ja idem ako loď, to je super. Ja viem ho. No. Ja idem ako loď, to je super. Dobre, dobre. Dobre, ja to dám. Fajerovku som tu ako prvý. Ešte dobre, že tu... to tak som mal. Ešte dobre, že tu nie je ten typek, s kým teraz hrajem. Pretože ja mi, keby bol secret, tak on by ma jednoducho našiel. A to by mi bolo príjemne. To je niekto so mnou. Aha, tam máš za toľko sa... Ako sa máš? Dobre. A ty? No, teda dobre za 3 a ja musím povedať, že je veľmi dobre. To najlepšie asi. Ale dneska som mal hnusný deň v škole. To musíš uznať. Dneska som, keď som mal informatiku, tak som normálne išiel normálne tam, kde je, hej, a som si chcel stanúť ku počítačovi, lenže ja som ho chcel vystrčiť toho spolužiaka, ale ono sa stalo to, že
že ja som ho vytlačil. A som ho chcel vytlačiť, pretože ono, že som tam chcel sadnúť ja. Vždycky som tam sadal ja. A potom som ho vytlačil a potom učiteľka, keď toto videla, tak nás posadila do kúta. A sme si napísali poznámku. Ale ma niekto hitol. A som si napísal povedala, aby sme si napísali poznámku proste. Ty vogo! Si predstav, ty vole. Ty kokos! Ne! Jo! Ne, ona ide za mnou, ona ide za mnou, ešte dva, ja idú za mnou! Ty vole, ja som sa zaskol. No ve pohode. Oje, easy. No, rýchlo, hore. Ty vole! Ty si fakt... Čo? Čau, ja streamujem teraz. Aha, tak si mi do streamu. Ty vogo, on ma skoro zabil. Jo, on tam behol, tam kvetinač! Díky bože. Ty vole, to je debil. Myslím si, že má, že mi obehne, nabehne to. Ešte minútu musím vydržať. Pôjdem takto pomaličky trošku. Tak vám proste... Či chcem počuť rým? Hej, chceš počuť rým? Jo, tak povedz Kubo. Tak teda nie Kubo, Jakub, povedz. Tak povedz ten rým, teda. Ma skoro zabili, ty vole. Dobre, on je tam. Rýchle na stôl, idem na stôl. Yes. To tam je v pozadí. Filip. Áno? On sa pýta, že to je tam. Tak Filip je. Á, to som ja. Ježiš, Filip. No ja som pred chvíľkou taký streamoval. Ja viem, ale on má proste také, ja viem, že je kokot, ale nechcem tomu povedať, lebo on sa naštve. Nice, vyhrali sme. Čím hraješ? Hide and seek. No. Ja viem, ale... Hide and seek je na to sa chce prepojiť. Hide and seek je na rýchla. Ako sa voláš na skype? Šimonko Mačinka. Šimo... Počkaj. A kto ti to psal? Nikto. Šimon Mačinka, tak to normálne klasika. A kto ti to psal? Že čo? Prečti meno. Maja. Maja? Jo. On má do mňa moderátora. Řekni, aké má příjmení, není Smetanová. Čo? To je, on chodí do malej Idy, čiže do školy a on je môj spolužiak, on je piaták a je v strednom pavilone a on je v strednom pavilone, tak. Smetanová. Smetanová. Maja Smetanová, isté.
Sorry, ako, lebo sa mi vypol stream, povedz, ako sa voláš na skype. Do. Ticho. No máš to určite. Ja by som povedal. Ja ešte nie som skovatý, a ja tu ešte behám. Neviem. Nemá začne. Dobre. Dobre, toto na minulom streame som sa tu naskoval. No to aj budem skovatý. Ja s Peter MC a Brzek Ronalda môže si mi predať taký pšida. Hej, predal si aj jeho, to je fakt dobré. Jo, ale je to Čech, jo. Nezabudni. Je to Čech, jo. Maja, neboj, ja taký chodím do pietečiny. Čau. Kámo. A kto sa dívá všechno na ten stream? Koľko sú tu lidi? 4. Oho. Ale neboj, na minulom boli 10. No jo. In speed. Ok, ináč ne ani ok, a inak nevadí, no zabudám v, že je Čech, ja mám skupinu na Messenger a sú tam skoro sami Česi. Dobre. Ale už mám koľko streamujeme? Viem pozrieť. Jo, hodinu a 17 minút. Ja mu tam si kreslo. Aha, tak už 4 a už... Už to nebudem vyliezať. Už. Ja už nikam nepôjdem, ja tu nás zostanem. Tu nás zostávam. Ja nikam nejdem. Cokaj, hneď som tu. Idem si ťa predať na skype, okej. Okay. Hej, tam sú, hej. To je secret, ty co? Šimon? No? A kolik máš rokov? 9. No, tak asi vyzerá, že som teda vyhral. Pipin tam je. Kolik máš rokov? 9. Co? Som ti to povedal? 9. Ne, ja som ti neslyšel. Neslyším. Fakt, ako vážne 9. Ale lidi, on mluví jak nejaký debil, pane bože, řekni to normálne, jak říkam ja. Debil? Už ma počul? 11. 9. Ty vole. Ty si kýta, ty vole. Ty si ma vôbec nepočul?
Ty máš 9, jo? Jo. Mám 11, vole. Ej, čo tě? Killer zombie? Sorry, Filipe, ty si... Kdyby potopen Titanic 2014, ty vole. Sorry, ještě ty napísal. Sorry, Filipe, ty si debil. Mně to spadlo! Štěpe! Tak mu treba. Teď to čo? Ty, Šimole? Mhm. Poradíš mi teda s tím streamem? Na tom počítači? Ježiš, to je fakt debil. OK. Počkaj, až dostreamuješ teď. No já streamujem 4 hodiny, si představ. Jsi až prdel, ne? Čo ten parkour na game teamu. OK. A becerů, jak se tam honili. Šimona, proč natáčíš, když máš jenom 9 roků? Můžeš si to od 11. Protože, víš čo? Ještě, protože prostě jeden mi hovorí, že prostě i ve škole mi hovorí, že prostě dobře začínám, prostě aj prostě já si to můžem dovolit, protože to je, nie je to bratov účet, ale asi by se dal povedať tak, že to je... To čo jsem viděl? Kámo ty heky, to čo je? Ale prostě já můžem, protože ono, Paťov kamarád povedal, že skoro začínám prostě, a i ve škole, keď jsem povedal, že prostě, že tak tá. Tak a já mám, koľko máš bratov teda? Co? Koľko máš bratov? O, jednoho. Jedného a koľko má rokov? A rokov jsem ti říkal, že mám 11. Ale koľko, ten brat má rokov? 20. 20? Tak já mám 18. a 15. Tak ten 18. už můžeš streamovat. Kámo, ten má hacky jak prase, vole, tady ten. Filipe, ty nemáš 11, protože ti je 3 měsíce a tobě jebe. A jo, Filipe, není ti 11, když si mi říkal, že ti je 9 a... Ne, je mi 10 už. A neděla... neděla se... Hej, já jsem tě prankoval, je mi 10. 11 je to od 13. Jsem. No Šimone, tak mi je teda no, tak teda si povedal 10 je, a nepovedal si náhodou jiná. Jo, teď mi je 10. No a proč se potom povedal 11? Ty si třída. Proč se potom povedal 11, že ti... Jsem tě prankoval. Třídě, Šimone. No? V jaké jsi třídě? Třetí. Ježišmarja. Hmm. Ježišmarja, no to je cool. Máš už Messenger? Nemám. Já mám, já tam nejsem, můžeš přidat. YouTube. Dobrá. Ty vole, já furt na to zabudnem, na ten Messenger. Dobrá, se někam jenom na tebe brzo zabudnu, vole. Tak si hnusná. Nebo hnusný. Kam to je fakt napadne. A on ještě jeden, hej, no tak to super. Stojím ještě na něm. Mám za to levely, mě to líbí. Kurva švajcis. Kolikrát to musíme přeskákat, aby jsme dosáhli level? Musíme si stáhnout, OK, ale ne teraz, nechce se mi teraz stáhovat. Jak se tam přihlásit, či ono? Dobré. Nice, kámo, mi ho tady vám zabijem. Já si ho stáhnem a zajtra už, když bude... Zajtra, když bude stream, tak... Uvidíš! Kámo, já skáču na mapě World of Tanks. Ty kokos! Dobré, já utěkám. A tam smoka a obracej můj... Ujoj! Dobre, už sú dva, ja sa začínam. Šimón je dobrý. Díky. To je pochopné.
kratší cesta. Kurva. Psi prdele. Všetci na lón. Všetci pojďte na furt. Len si poďte. Poď. Hit. Dobre. Kurel se připojil. Máš. Tu máš. No ja viem, že sú to núbky, ale jak sa dá vyhrať proti vám, keď som tam zbytočne išiel zabíjať. Kamo, ja jedu asi taky streamovať. Tak 6 ľudí a zdravím všetkých. To tak. Jo. Pokud tady máte... Oh my gosh, to je strašne moc. Pokud ste tady noví, nezabudnite dať like a odber. Mi to robí strašnú radosť. Už zase. Nenúbky. Nukko. Tak, ja pôjdem zase hajter. A má tu byť. A možno, že po tejto hre 7 a ty vole, tak už 7 tu nájde. Presne tak. Ne, jsem se obral. No keď půjde, keď musíš keď chceš streamovat, tak se odpojíš za hovor a chod ty. Protože já tady nechcem, aby si aj ty streamoval, víš, a to tak no. Já prostě nechcem, aby tu streamoval aj on. Jo, pozrite sem. Ja to asi neviem. Jo? To radšej nebudem ukazovať, pretože sa nahýva. Znáte vočka, všechno spraví! Keď chceš streamovať, tak sa odpoď z hovoru, pretože ja nechcem, aby si... Takže ja zdravím lidičku tohleto dalšieho videa, dneska som tady se Šimanem. Ty vole... Když se s tým má, tak nech jde do hryti, ty vole. Ach, bože. Víte čo, počkajte chvíľu. Jo, aj tak je to dobré. Ježiš, ja som si volil Melona? Ja viem, že on keca, ale keďže ja to nehovorím. Je to stejne na hovno, ty vole. Jak si povedal spýt na to? Už mňa? Jo, ja viem, že vec. Tady! Jo, tady. Počkaj, skúsim mu zavolať. Čau, Jakube. Čau. Kámo. Srbíš srandu, že si... Dobre, ja to... Stejne nevyhrajem toto. Počúvaj, ja mám zapnutý tvoj stream a ešte s tebou volám. To je možné. A ide tam počuť asi, hej. Ide tam počuť. 8 ľudí, zdravím všetkých! Zdravím jedného, zdravím druhého, zdravím tretieho, zdravím štvrtého, zdravím piatého, zdravím šestého, zdravím siedmého a osmého.
Deviatí? Ste blázni, čo to sú. Ale pozri, koľko lajkov. Počkaj, ešte nepozriem, počkaj. 7, to už iba teda mám znovu 10. Řekni mu, ať si mne pridá na Skype a na Messenger. Jo, tak si ho pridajte na ten na Skype, on sa volá Spiter. Čakaj. Jak sa volá? Počkaj, ti to nadiktujem, počkaj. Sa volá Sprit, veľké sú, Spriter MC. Dobre, mám. Spriter MC. A futbal, proste, futbal. A proste, jak ten hráč kope do lopty. No, ty vole, už ma zabili. Počkaj. Ty máš koľko zajtra hodín? 5. A ja. Aj ty máš 5. Mhm. Myslím, že teraz nehrajem, ale musím sa niečo kúknuť, dobre. Či toto dám hent. Crafting, fence. No ale pozerám na streama. Zatiaľ stream pohode. No nikto nie je. Ja ho idem zdieľať. Ja idem zdieľať stream. Je. Kamo, počkaj, koľko je tam ľudí? Jo, 9, znovu 9. No dobre. Tak, kde ste? Hej, kamo, tady niekto ďalší streamuje. Dokedy bude stream? Môžeš je 21 alebo 20? Opa. 21 alebo 20.00. What the fuck? Čo je? No teraz to je dobre. No kde sú teda tam crafting fence? To kde ste? A? Už iba dvaja hajdery. Fence, kde ste? Fence. No ešte tu prehrávam, že veľa znovu. Prehrávam toto. Čakaj, idem pozrieť stream, čakaj. Dobre, tu na fence. Dobre, tak to asi nebudú. No, asi. Ideme stream. Dobre. Že ja ho idem zdieľať, hej. Okej. Okay. Zdieľať. Ty vole. Zase sme... Ja som... No. Nové, ďalšie hide and seeky. Znovu idem. Boom. Ja zjem každému. V skupine? Aj v skupine, ale normálne. Všetko z diváku. A lajky, fot 7, či koľko? Možno tu príde môj bratranec. Hej. Hej. Už mal mňasok? Jo, vyhrá tsunami, ak to bude seeker. Na to dúfam, že či nebudem. Si sa opýtal? Pridal na skype? Koho? Ja hej, som sa pridal. Yes, ja nie som seeker. Nice. Oh, počkaj.
ďalšie vybavovačky. No dobre, tak to máme easy win na lodi. Ja idem pozerať ďalej stream. No to je jasné. Daj na stream Bed Warsy. OK, len dohrám Hide and Seeky. Dobre. To sa zakrdu. Pozerám stream. Yes! Kámo, tak si ho vypol úplne, že... Jebim. Poď. Nice! No ja idem doma, ja už. Čau, môžeme hrať s vami? Jo, môžeš, Bed Warsy, keď chceš. Abo vieš čo, to by môžeš posielať ja niekde proste, hoci kde proste. Keď to chceš sdielať svojim spolužiakom, tak môžeš ďalej. Drži si už. Ja som zdieľal. Hej, spolužiakom? Hej, to by musím posielať. Počkaj. Tu na. Ty vole. Ty, jak som mu išiel dozadu? Najska. Ne. Aj keď... Ok, aký server? Survival Games. Nice, kámo, dali sme tu loď. Fan, to mu čeká. Joj, mne tu každý píše. Idem si ho stiahnuť, okej. Okay. Tri fence. Really? Počkaj. Zajtra budem s tebou hrať, hej. OK. No to nie je. Tak to je to fence. Alebo že sú tam jedna anvilka, alebo že tam je jedna anvilka, to som to vie. Ešte anvilka, 4 fancy, crafting a drevo. Nie je tu náhodou niekto? No tak to je fakt super skrýša. Kámo, tu bol nejaký pes. Tu niekto zahračal. Nejaký fence tu na je. Šimon, máš si teraz dnes stiahnuť Messenger, ti odkazuje to Tobiáš. Dnes si Šimon stiahne Messenger teraz nič. Dobre, tak si ho stiahnem, len počkaj chvíľu. Keď dohám Hide and Seeky. OK. Nikto nie je poza tou loďou. Na bok. Počkaj. Ty máš aký Minecraft? Origo. Origo? Origo Minecraft. Neviem, že sa origo.
Ale tu tam bol nejaký... Ja nemám Origo. Yes! Yes! Oh, ešte som musel zabiť. Dobre, tak si teda idem stiahnuť Messenger. Tak si teda idem stiahnuť ten Messenger. Ale zatiaľ mám obrazovku. Ja to je blúzka, to sa všimne. Ne, ja počo nemôžem dať kliš. Haló. Dobre. Rýchle hajdem. Valery. Ja sa iba skovám a si to stiahnem. Zaskovám a si to stiahnem. Kvetinač. Jasné, že kvetinač. A pôjdem sem do vody. Kvetinač! Kamo? No? Teraz sa musíš pozrieť do chatu. Ja mám to. What the fuck? OK, už to za chvíľu bude. Je ty fogo. A má si pridať Tobyho potom. Jo. Ešte si ho, ešte nemám zapnutý ten program. Ty si fakt gale nebol, to čo si tam poslal? Ešte dobrý. Že... Vy ste fakt ale taký... To čo má byť? To je hádka, hádka či čo? Neviem. Čo si ja si zdravím? Povedz mu, čo má robiť. Jakub, povedz mu, čo má robiť. Čo má robiť? Nerob nič. Dobre, tak. Idem si to stiahnuť, jo? Chvíľu počkajte, ľudí. Ok. To je len chvílinka. Áno, sa to bude stiahnuť. Tak, dobre. Už to píšem, hej? Messenger. Messenger. Dobre. Messenger. Už to hľadá. Tady. Jo, už sa stiahujem. Zasiahuje a tu prebiehol kvetinač. Počkaj. Jsem tu, ahoj. Počkaj, to... Čo jsem? Tebe ide stream o trošku neskôr. Keď si to pozrieš. Kámo, to jsem ja, Ada. Počkaj, to je ta Ada? Poznáš Adu? Hej, ja viem, kto to je. Toto je, to chcem vidieť. Z Ada z Messenger. Jo, ja zdravím ťa, Ada. Zdravím ťa na mojom streamu. Au. Počkajte. Ešte to nie je hotové. Jo, zajtra mám 5 hodín. Easy. Nemám tiež 5 hodín. Easy nie. Ja mám... Easy day. Ej, na jaký... hre som? Ja som na... som na server SG a som na Hide and Seek.
Ty si hide and seek 6. Aj. On je hide and seek 6. No to je easy win. Idem naspäť na stream. Bo som... Ja mám zrovna 0 hodín. Čože? Čože? Ty tam stále stojíš. A už sa prechádzam. Jo, už je stiahnutý messenger. Ty vogo... Ona... Počkaj. Je tam prihlás a na ťa potom pridám do našej skupiny. OK, len potrebujem nájsť nejakého hráča, potrebujem toho Seekera zabiť. No tak, ukáza Seeker. Je asi. A to je. Joj. Nice, GG, vyhral som. Hej, poďte lobby si hrať s vama. OK, tak ja idem lobby a poď lobby 11, keď chceš so mnou hrať. A keď sa ti... Že... A keď sa ti páči tento... No... A podívať sa na plus. Keď sa ti páči stream, daj odber a daj like. A daj like. A zvonček, a zvonček, a zvonček. Zvonček je hlavný. Musíš dať zvonček. To musíš dať zvonček. Ale poď lobby 11, tu môžeš... No aha, a jak sa seka ty vole? Neseka sa náhodou. To je ona? Ne. Keď sa chceš stretnúť na lobby, tak poď lobby 11. A YouTube... Počkaj, volím to až. Kamo, teraz dve streamy musím pozerať. Ja musím pozerať od Akmana. Teraz pozerám od teba, ale teraz serem na Akmana, teraz budem tu na tvojom. Aha, jaj, to tak sa kupuje, že aha. Ježiš, to stojí toľko gemu. Dobre, tak jak si chcel, idem u Hacerany. Dobre. Jak si chcela, tak... Idem u Hacerany teda tie. Počkaj. Je na diváku, ty vole! Ty vole! Počkaj. Mne ti zavolám, len zavolám Tobimu, hej. Okej. Okay. Ty vole, 11 ste tady. What the hell? To čo má byť? A ja som sám. Super. To určite nevyhrám. Teda. No keďže som sám. No ešte som pri bordu, to je fakt super správa teda. Myslím sa, že nejaké... Ja tam nejsem. No nevadí, ale pozeraj. Hlavne, že pozeraj. Pozeraj aspoň. Nice. Nevadí, že tam nejsem. 10 už vidí. Dobre, tak to je ešte nejaká čika. To si... Dobre. Dobre, vycraftím si nahraný crafting a vycraftím si prúd rovno. Som dobrý s prútom. Inak sa nedivujte, že na čo je prúd, hej, to sú na ryby, ale s ním sa dá naučiť dobré PvP. S tým dobre viem hrať. Dobre. Tak, už by som mal máš pomalený stream, nebo ja mám. Neviem. Čiže... No, už si tady. Som späť. Si dovolal, hej. Hek bol telefonát. Mám furt pomalený stream. Či? Už jak to? Dobre, ja si zase. Počkaj, ja jem potrebujem takov.
Dosť divákov. Ja mám zrychlený moc a ty... našiel som prúl a tam sú diamanty! Ty kokos! Jupi, diamanty, juhu! A diamanty. A to som sám, vieš? A to hrajem sám, bez nikoho. Oni sú všetci s nejakým typkom. A ja som proste sám. Počkaj, ty máš ako verziu? 1.8. Mám spomalený stream. Ja viem, proste, prečo mám spomalený stream. Neviem prečo spomalený stream. Čiže, vieš, som sa ťa pýtal, že ako máš verziu. No. A ja pozerám stream a na mi to iba teraz povedalo, než som sa to opýtal. Ja mám verziu 1.8.9 a Forge mody. Hej, viem. Teraz ti to došlo, že mám také... také... O, tam sú lapizy. Tam sú lapizy. To sa hodí. Potom ešte musím naťažiť obsidian, keďže... Ja už chcem to dohrať, už sa nebudem odpovedať proste. Vlastne ja som kvôli inému typkovi som musel odpovedať a som to skoro. No až keď chcípnem, aspoň... Ešte až to neviem leftovať. Tak aspoň pozeraj, vieš. Ja pozerám. Ale nie, nekonám, vieš. Kukus, lebo ja som si obral jednu srdiečko, ale to nevadí, to je iba jednu srdiečko. No, pol srdiečka. No, lebo je tu na obsidian a diamanty, kde sú? Diamanty to nie sú. Plus tam nikto není. A aké sú uhacerany, povedz. Aké sú uhacerany? Pohode. Nech povie, aké sú uhacerany. Až vtedy sa odpoviem, aké sú uhacerany. A diamanty! A aké sú uhacerany? Ja? No. Ja mám povedať, aké sú... iPod uhacerany 33. Dobre. Dobre. Uhacerany trojkové, hej. 33? Ale ja teraz nemôžem rať, ja až zajtra môžem rať, chápeš? Hej, pod 31, tam sú 2v2 dvojkové. Dvojkové, poď. A poď úplne... yellow. Úplne prvý tým. Ale 33 to sú trojkové a ja chcem... A keď si... Vlastne, keď ty hraješ. Ja nehrajem, ja až zajtra. Ale nie ty. Počkaj, to ty si Lucy? Ako sa hovoríš Minecraftu? Lucy? Asi Lucy, hej. Abo napíš mi, ako sa voláš. Na, v Minecraftu, ako. Hej. Je, či som správnym týmom. Prečo mi to zase seká, jak sekačka? Sekačka na... Môžu ísť s tebou hrať a volám, volá to na skype. Hej, kamo, mám ho tady pridať? Čo? Mám ho tu na pridať, toho spritera. Tak môžeš. Nie, ja som Adeline.cz. Nové, tak... Tak pôjdeme trojkové. Ja si chcela. Nové, tak idem trojkové. Ale tu tam nikto proste nie je. Tam proste nikto nie je. No tak asi... Počkaj chvíľu. Ja to vie. Ja túto mapu nemám rád, kurník. Jo, ale uhacerany...
pozdravím. A to ty nevíš. Už jsem se neskupil. Zdar. Čau. Čus bus. Zdar. Čus. Zdar. Už jinak jsem jako nachcípaný jako svině, jo, takže trošku to omluvte. Mhm, okej. No dobré, tak jdeme u Hacerony 33. No, ne, počkejte, já ještě nemám ani zapnuté PC, já jsem teď zapl PC. Jo. To se rýmovalo. No to se rýmovalo. Já ještě nemám zapnuté MC, teď jsem zapl PC. No dobré, tak jsem u Hacerony 33. Tak já lidi, já si pojdem asi urobiť 38 odberov, tak to přibyl další odber. Ďakujem. Kámo, on přibyl další odber. Ty vole. Ty vole, však to jedeme ešte do 40-ky. To už iba... Kámo, 40. Kámo, však už iba dve suby aj 40. Ty vole. Ty vole. Prosím si byť moc nále. Ty vole, však už... Kámo, já tomu nechápem prostě, ty tomu chápeš? Jsem se pohol, ty vole. OK, tak lidi, keďže chcem, já si půjdem na WC a já vám zatím pustím hudbu, keďže, proč? Dobré, choď, půjdem. Dobré, choď, co vyčúrať. Tak já vám dám pesničku, jo? Nezlaknite se. No, můžeš. Tam už jsem se tak... OK. Já stream nepozerám, takže nevím. Já taky nevím, protože já teda musím zapínat MC. Ty vole. Agora je Tá. On okolo neho prešiel, on je slepý. On je slepý, jak Hej, co mi zvuk? Ne, počkej, já si jdu udělat čaj. Tak čekej, já se jdu spíš 13, tak. Už ti půjdeš, až přijde, no tak to je. Pa. Ahoj, mé name is Jakub, čau. Aha. Ďalší môj spolužák, hej. Už mi niekto zrušil odber, jasné, že? Už to tam je vidno. Možná teď sa sedím znovu. Já bychom si mohl koupit nějaký kit, ale já to ještě nemám. Jak se volají ty coin? Ne, mě volají tady ty lorce. Ty vogo? Napísal jsem jim... Nech ti dají odber, hej. Aha. Lol, já jsem si koupil kit. Jupi. Já jsem si koupil kit. Wow. Kámo, ale já jsem si koupil toho Digera. Na tenhle kámo, ty máš Digera. Mi poslal odkaz koupit. Já mám Digera zadarmo. Jo, bo ty máš VIP. Ano. Víš? Já vím, že tě pozval Kubo, protože on písal do skupiny. Já vím, že se toho pozval. 39? Ty vole! Ne. Kámo, teďka bych na to natočil video. Já bych normálně šel na prostě na sub goal a jako kdyby ti to dal. Já jsem se omylem odpojil, hej. Ty jo,
možné. To ví, no, zázraky se dějou, za chvilku u mě bude 80 vybíratelů. No, jo, 75. Ty vole, ale nechápím, už tu, už na mojem streamu jsou nějak velmi velá lidi. Mhm. Nezdá se vám to. Tak Šimone, pro tebe je to dobrý jako... Protože ty máš jako lepší komp, chápeš? Ale já dělám zase kvalitnější video. No, jeden dislike tam. To musíš brát takhle. Wow, pravý dislike je tu. Jupi. Já vím asi, kdo mi ho dal ten film. Tak já si tu nahrát minicount, okej? Okej, minicount. Pojď uhacraný 3v3 a 33. Hej, halo, si tu, zdravím do streamu. Ano, som. Dej. Som tu. Okej. Neboj. Ty, good luck. 33. 33. 18. Jaký stream píše? No, protože, tak pojďte ty, to je takový do zelený, mavej. Tak do zelený. Je to jako, to je dole, je to dole. Já jdem naspět na stream. Být s tím, kdo chce být s náma a je s náma nějaký Adeline. Jo, to je ten, co vstali z uhacerami za mnou. Tak, má to celé gra, nebo ona? Zdravím všetky, 7 lidí. Chce někdo... Jeho štěky? Lolo, ty vole. Filip. Hej, natěžíš mi nějaký věci a já vezmu enchantra. Ty vole, to je taky debil ten Filip, on píše LL, ty vole. Já vím, hej, no. Šimona, natěžíš mi když tak nějaký věci, protože já vezmu toho. Enchantra. No, však. Ne, ne. Tak já ho vezmu, no. Tak mi když tak taky natěž nějaký pár díl, aspoň, já nevím, tak třeba z 10, ať mám na čas play. Ty vole, ale vole, já jsem si už tolko XP prostě. Šimon! No? Šimon! Ano? Šimon. Ano. Hneď sa pripojím, hej, hneď sa pripojím. Okej. Okay. Vieš čo? Šimon! Kdyby... Šimon! No? Že hneď sa pripojím, hej. Okej. Okay. Keď vám proste ide dozadu s tým, tak dáte znovu live a vám to pôjde znovu. A pôjde proste taký istý, čiže ja som to už našiel. No, už sú to 23 ešte, až na koľko to začína? Na 45? Neviem. Ja bych rada volala s vami, ale bohužiaľ nemám skype. Jako můžeš si ho stáhnout? Ne, problém. Já nemám PSko, já nemám... Tak se nebudu stáhovat Skype kvůli nám, že jo? No já třeba nemám PSko. Ještě mi někdo písal, že si mám stáhnout PSko. To to už by znal. Počkej, mi PSko. Je 40. Odpovedal si zle, že štartuje to na 40. Jo? Ale tak co, tak furt jsem řekl. Jo, to aspoň ti. Byl jsi blízko. Jo, byl jsi blízko, ale 45 minus 5 je 40. Ano. Wow, matika, kámo. Nevím. Po fesilonách. No tak to asi budeme čekat dlho. Já se pozrám, koliko streamujeme. Ještě 10, to je pohoda. 2 hodiny streamujeme však. A 4 minuty, akorát. Asi to bude trvat to stream 3 hodiny, ne? Jenom. Tak asi nějak... Yeah. Jo. Dobrý party. Já ho mám, ale nevím, jak si tam...
přidat lidi. Co tam máš? Nevím, co myslí. No, tak to je to. Ne, a ty si odpovědala zle. On to štartuje na 48. OK. No tak ona čiž povedala zle. Tak každý povedal zle. OK. Kde to startuje aspoň spolu s týmu? Kubo? Ne, nebude logovat. Kubo, je si tu? Že? Kdo? Já Kubo. Že tu tam. On čel, on říkal, že někam půjde to. Jo. Že tam je 40ka? Je tam je 40. Či? Pozerám len. Je kotvice, nula. Je tady kotvice. Oou. Dobrý, už to leftla. OK. GG. Tak, dobra. Já mám tyhle. Já mám toho diamantového kompa. Tady to. Tady to. Tak jo. Na sebe hodím pár těch poušnů. A kam padáme, jo? Já těším obsík, jo? Jo, hlavně ty, no se tak. Popadalo. OK, mám 9 levelů. Vidíš, že nějaký strom a v tom dřevěný věci. Jablíčko. On má taky tigera, ty vole, on má češ ten kit. A ty máš jediný to, toho enchantera. Dobře, já si craftím sekeru a já jim po nějaký strom. Vidíte těžit hlavně, že se to seklo, dobrý. Vidíte hlavně těžit, já budu spíš jako, víš co. Ove, tak ty čas strom, já ti dám sekr. Aha, ty máš drevenu? No to máš, to máš lepší. Já si načeším nějaké krávy do jaskyni. A jídlo. Málo to stačí. Tak, tady má no, tak krávu už není. Počkej, ještě pozabijem ještě jednu krávu. Já se na to. Seklo to asi. Tak já už za chvilku jdu do těch, do kejvek. Já si teda nějakou najdu. Nechoď si. Jo, tady uspořádám invent. V pohodě, bo moja vyšlina je hrozná. Nemůžem. Právě ono na HD musíš mít 4000 bitrate a ježiš, já se snědl jablko, já ale jsem nebyl. Ale víš čo, já jsem na to moderý mystery. Já vím, měl si full HD, to je tím, že se to natáčel. Dobrý, tak já už jdu kopat pod sebe v podstatě, hele, tady je láva. Spadni ty krávo. Musíme to vyhrát, lidi, musíme to vyhrát. To musíme. Škoda, já jsem si nevzal mini mapu. Já mám mini mapu. To musíme vyhrát, ne? Mango, jmenuje se tam Adela, Nektora s háckama. Hele, Goldy už. Já mám ještě začátku torče a ještě se kopem do jaskyně. Ale jaskyně. Počkej, to jsou diamanty, no nejsou to svoje varianty. To určitě nevyhráme, to je jasné. Toto. Cože? To je jasné, že toto nevyhráme. Proč? Si tak myslím. Asi mám už jaskynu. Aha, je nado mnou, asi. Ještě ne. Ještě tam žena jaskyně ne, ještě je to funíš. Kámo, buď na domu je ta jaskyňa, alebo je pod mnou. Já už mám level 20, už tady mám lapis. Počkať. Kdyby to chtěl nějaký diamanty a bude to dobrý. Já si můžu dát X-ray, ale nechci. Hekik. Hekik. Si mě. To je resource. Mám ho, jmenuji si tam Adela, některá z... Jo, prodej si Adel tu, jak se volá, na Skype. Jak se jmenuje? Ona se jmenuje Adela Nec... máš to napisné na streamu, já si to nevím. Já nebudu přidávat, protože víš co. Nemáš čas. Oh. Tak
nahoře je ta jaskyně. Skouny, vidíme diamanty, je, já tady mám průrvu jako král. Ty vole, tam mi nemá to mám porazum. Ty vole, no, diamanty, až taky vidím diamanty, no. Ty vole, nemáš x-ray nahodou? Ještě diamanty! Já jsem našel teďku z průrvu. Diamanty, sorry, no. Jupi. A tady skočím do té dohody. Tak to máme. Ej, tady to jsou další diamanty, tak to beru. Kámo, to... Já ještě diamanty neberu, já teď zberu ještě to vybavení. Tak jako to určitě máme vyhrát, to je to easy. Ty jsi říkal, že to nevyhrám, no tak. A mám obsidian, těžím. Tady mám jako vidím, no spíš. A já se zase umrál, jsem na to. Tak. Počkej, já jsem propadl dolů, tam jsem viděl dia. Tak to ne. Tak to jako neberu. Počkej, tam jsem viděl dia, jedu nahoru. Dobře, mám 4, ty jak se hlavím. Jo, tady je lab. Já mám teda ty obsidiany, hej. A máte někdo, prosím tě, nějaký železo? Další diamanty, ano, mám 17. Třeba těžit dělej, protože na mě stačí na full dia, tak se mi zdá. Já znám opět dělka, teda 7 dia mám. A ta povíšce je dobrý, no. Že tady je mega moc redstone. No to je další železo, nice. Další železo. Železo. No to je ten poslední odběr 40, no. Velkou, já chci aspoň 10 minut, co to než doutím. To mě zajímalo teda ten poslední odběr 40. Další diamanty! Diamanty, tak to se... To se mi páčí. Ty vogo, já jsem si strašně obral. Že? Já jsem si obral srdíčku. Další diamanty, to je dobré, tak dost. Kam beš? A tady někdo umřel. To je taky gudos. To je... Ale aspoň, že se nám daří. Aspoň nějaké diamanty máme, to je super. To je prostě fakt super. Já mám na nějaký věci. Jo, já tam prostě nejdem. On tady nemá čepičku. No to v té nahovno. Jo, já jsem měl sněžičo, tak to mám. To. Tak mě spojte pek, děti. Ježišmarja. Když aspoň spektejti, to říkej mi, kde jsou dia. Možná, že to ještě vyhrajem, chápeš? Jo. Ach bože. Kámo, to je spawner! Když půjdeš trochu... Počkej, já nevím, já jsem si chtěl něco vycraftit. Chod po té cestě normálně. Tak. Co si chtěl... Co jsi si chtěl vycraftit, já jsem nebyl. Ale když ještě najdeš diamanty, tak se si ještě fotovuješ, to ještě krafty. Ty vole, co jsi si chtěl vycraftit? Jo, žen. Hej. Dobre, tak asi u tebe pěta na skype. Tak se volá. Počkej. Nevím. Já musím jít pro další diamanty najít. Oh, zase jsem si ubral. Ty vole. Co emily. Počkej. Bude to portovat ke mně, takže dobrý. Varty. Tak další nitro varty, tady jsou další, tak to už mě se zajímá. Já chci diamanty. Ty, ale počkej, Šimone, říkej mi, kde jsou diamanty. To je další průrva, ty vole, tam jsou diamanty. OK, to... Oh, já jsem debil, já jsem... Co vlastně? Ty vole, mám tak... Mám ju. Jo? Dobrý. Jdi si. Pojď rovno! Jdi si. Dobrý, už. Jdi si. Co jsou dělá ještě? Pojď za mnou. Tady, na řepo. Jdi si. Tam už iba jeden je. Cože? Džba, ty si iba. Ježiši, jo. Tak mi fanděte aspoň, no. Já to nechci riskovat úplně. Zjaši plně. To stalčí já. Běžím. Jo.
Už to tam máš. To, oh, oh. Už tam máš žiadosť. No. Poč, ja ti fandím, to dáme. No to dáme, to spíš já, ne. Koľko máš diamanty už? No já nevím, tak já už si můžu vycraftit full dia. Já už si pro jistotu vycraftím full dia. Já si vycraftím v podstatě jako věci. Mhm, okej. Okay. To mi chybí, ještě mám 11 diamantů. Tak dáme si mečík. No pojď. Tak, nice, 5. Dia. Parada. Nice. To je nice. Dobrý. Hele, možná jsem si mohl vlastně vycraftit diamantový jako jablíčka. No pojď. No tak to je asi stejně dáme. Ale furt víš co, furt můžem, tak oni sice do mě půjdou 93 lidí, jo, a tam jsou další dia, mám pro ně jít, nebo asi ne, to nemá cenu. Dělat. Počkej chvíli. Jak vycraftím pro jistotu kovadlinu, ale jsem měl na kovadlinu. Já si to zkoupím. Aha. Bych mohl mít na kovadlinu, ale to vlastně nebudu mít, ale tak to je jedno. Počkej, ty vole, kam mám mít. Počkej. A dva. A teraz. Si pozvím tam, protože to je nec. To rozumím. Diamanty, to se hadí, hladí. Tak, já si můžu vycraftit dělony. Ty vole, ono to nejde pridat. Ty vole, ono to nejde pridat, ty vole. No, nevadí. Nejde to pridat. Nejde ju tu predať, vieš? Dobre, tak poď. Poď to dáš. Klasika sa stala na hlavu, to je super. Nemohlo stačiť. Poď. Ja viem... Čože? Počkaj, ale vieš čo robím? Znovu si zapnem Skype. Ale, oh shit, je to neubralo. Oh, ono vlastně ještě není damage, yes, to je dobré. Kapo, ale, vole. PvP, ne. Držme velikánský palce. Jo, držím. Len já potřebujem si to skompilovat. Ale třeba sámen čanťák. A tady. Tady. A pak tady. Tak. Ty vole. Joj, ty vole. Pošle ne. Ne, ne, 18 level. Nemůžem ju najít, ty vole. Mám 30 level. Je prostě jenom nice. Je prostě jenom nice, ty vole. Je prostě nejdem. Ale mi to tam neukazuje, to nějaký blbý Skype, ty vole. No pojď, to až. Teda, že bych měl nějaký dobrý věci. To dáme toto. Pojď. Ale já mám žádný dřevo, ježiš. To je v prdeli celkem. No to je. To už má. To se sube 40. No to. To je strašně tryhard, protože já jsem sám. Chápeš, oni po mně půjdou tři. No já jsem u bordu, no tak to musím makat. Neberu. Kámo, ale nikto u teba nie, to je
Dobre, to ale border už mi to píše, border is near. Musím dělat. Šárna z jedna. Tak pojď. Hej, pojď. A mě napadne Fire Aspect. Sharpness 1, 300. Tak nevadí, Protection 2. Víš čo, já jej zavolám, já tě tam pridám, jo? Protože já nemůžu, kámo, teď. Jo, já, pojď, zkusíš to, hej. Sorry, lidi. Sorry. Omlám sa ten zvuk, ale... Teraz spýtel. No dobré, tak poď spýtel, no tak to dáš. No dobrý. No poď, to dáš. Jo, musí to mi všichni věřit. No ale já už nežeru, takže... Aspoň jeden kill si chci dát. Haló, jsi tu Adela? Je tu ta Adela? Jsi tu? Ne. No ne, nikdo u mě. To se mám. No, tady mám černé čtyřku. Já si těším, až můžu. Nikdo ještě nikdo mě u těba, ještě v pohodě. A kde máš gepli? Tady. Golden Apple. Tak tam nejdu, tam jsou rovnou dva. Tam si fajtí. Hele, 2 hodiny 21 minut. Mami, co je tam někdo? Není asi. Ne. Tak aby si šel rovno. Jako bojím. No tak tady má někdo Protection 4, teda Power 4, luk. Na čem u těba nikoho nevidím. Dobré. Pozvím se z hora. Někdo prostě, furt nikdo, furt nikdo. A tady jsou nějaký bloky. Kámo, naveď mě, kde jsou ironoví hráči, jo? Kde mají jenom iron. No tak to asi nenávidím. Chodba, tento směl, jak ideš, hej? No, však čtyři, vole. Ty vole, já mám jenom sharpness 3, já jsem protection 2 celý, full protection 2 diana. Kámo, v tomhle se bojuju někdo. A mají dobrý. Jo, malý. A jeden je zakopaný dole, ne je zakopaný, ale je nějaký jaskyně, se ukrývá, je tam jeden typek. Potom yellow má asi vyzerá, že je hacker. A byl to pak. A Bali boj je s dvoma. To jako už nás moc není. A potom jde u bordu. Prostě museli bych cítnout oba dva. Já nevím. Ještě border. Kde je border? Stačí ti toliko zpravy? Kam to... Kámo, já to odpájem, hej. Co odpájaš? Ne. To vím. Protože... Jsem si zahrát něčo. Já ti věřím, že to dáš. No, ale keď... Mi se nechce čekat, víš, tak já... Vyně, Ingo... Však pojď, však ty nás jsi tu pridaná.
však Tina si tu pridala, ty vole. Tina je tu priama, ale... Jo, tam je niekto. Haló, počkaj ticho. Kamaráde, nazdar, jak se máš? No, dobrý, co? Počkat, ty vole. Haló? Ona to fotně je. Ježiš, on měl prut. Haló? Bojím teď konc, protože on tady někdo u mě může být. Haló, Adela. Já nevím, jak se to. Počuješ? Ne, počujem. No, dobrý, no. Ty vole, já jsem nevykraftil žádný potky. Musím mít mikrofon? Ano, aby si věděla rozprávat, víš. A když nemáš mikrofon, tak to je velmi zlé. Vole, já jsem si vypotřeboval všechny, já jsem nevypil potky. Tak to je velmi zlé. Já jsem si ani žádný nekoupil. Tak to je velmi zlé. Počkej. Jo, to bolí! Tak malej, vole, zajebanej, rozmrzdám ho, vole, doma. Co se děje na záhybu? Co? Co se stalo? Jako malinko jsem asi umřel, ne? To vidí, no, tak být sám na tři, no, tak jako dobrý, no. Tam ona nemá mikrofon a ještě k tomu musí mít, no, ještě nemá zapnutý mikrofon. Ježiš. Yeah. Dáme Hikoriu. Čau Filip. Já hrajem teraz Hidenci, tak. Ještě máme Hikaru. Já jdu na Lecko. OK. Ojoj. Dobře, jsem tu s nějakým random typkom. Ty kokos. To nie je dobré toto. Nie je dobré toto. To nie je dobré toto. To sa mi nepáči toto. Toto sa mi strašne nepáči. Ale to vyhrajeme, určite som to nejakým random typom. Tak ja som tu. OK. Ja hrajem hide and seek. A oni ma furt nevedia nájsť. Já si jdu změnit mody, tak to. Ale ne, Adam, ne, Adam. Pozrite, jako se pozera. Ne. Dobré, já jsem mu zabil. Dobre, zabil som. To je dobré, to je dobrá vec. No znovu ten, no už je tu. No už tam asi pôjde hore a ma pôjde zabiť. No tam už leze. Už tam klikám. Padlo dole. A tam znovu. Oni tam se zkoumě číš. Oni tam dva já jdu. Oh, traja!
Ne, jeden je hit. Já si změním resource pack. Ne. To je slepý. Počkej, kámo, počkej. Teďko chvilku nebudu hrát, já si jdu jenom se udělat. Já jenom chci udělat něco. Jo, GG, nice. Nice. Tak teda slyšíš tu hikraju, hej? Ne, teďko zvládám, protože teďko nemůžu. Okay, sorry. Tak jdem hajdem si potom. Znovu. A mapa tundra. To je teraz jedno, jakou mapu dám. Počkejte, jde? Jde. Koľko streamujem sa pozriem? 2 hodiny 31 minút. Fúha! Asi 3 hodiny aj tak bude. Okay. To je klasika to, keď je 30 subu, tak aj 3 hodinový. Je to jedno. Je dlouhý bude. Ja som tam aj napísal buď 4 alebo 3. Tak môže byť aj 3? Čo by nebol? Tak. Tam je jeden súd a už mám 40. No dobre. Tak si dám fence. A ja idem tentokrát sa schovať. Dobre sa schovám. Na kom dobré priestore. Určite sa tu naschovám. Ok, tak ja idem asi kranu, dobre. Nice! Na sikra, poče. Je? Nice. Easy. Ne, on ho zabil. On ho zabil. Yes! Tak, toto je fakt super skrýša. Thank you.
kámo. To tam nie je doskočiť. Je tam niekto? Myslím, že tam je niekto. Ale kašlem na to. Tady ešte. No. Tu má nie... To on tiež by mohli byť. Byť. Nemá ja mohli byť. No čo je to? Bookshelf a fence? Sena. Tak díže no. Dal som sa mnoho skôr, to je teraz jedno. To je to 7 minút za hodiny. Tak ešte idem... Blue. Teda ja idem teda... Hyder. Ja som strašne unavený. No tak už iba jeden od... Fence. Nice! To sa zakopím proste. Čiže tu môžem ísť, no. Dobre, čiže tu nás skovám. Čiže sa tu nás skovám. Ty to sleduješ? No. To je neho. Dobre, ja som to zakopiem. Seeker, ja tam mám písal basi.
Lol. Lol. Dobra, jsem schovaný. To už nie je sranda, to už. Nice. Dva už fence, už jsme dva, já. Dva fence. Co zhele, já mám, nice gebám, aha. Já jsem to, že máš bán. Kamu tak jdeme ty, jak se volají? Hikoreu. Počkej chvíli, se jenom dám resurs tak. Ok, já ještě psa prepojím. Já jsem tam. No to akurát teda začalo, víš. Ok. No dobra, ja fandím Greenom. Určite aj tieto dajú. Tieto dajú. Buďte Greeny. Ja som... Jo, jsem tady taky. Ježíš, jelo už jenom jeden. Tady si za chvilku udělá sebe vraždu. Myšel. O, oh, ale on vypíná. On za ním. Je návštěva. No, ale já si myslím, že Granny to ví, že je to, když je tak hodná.
nice. No, tam. No, no. Tak už to dohrajte. Pak budeme tým třeba z Modrej, ok? Modrej. Pak. Okay. Ale já si Modrej hraju. No, už iba jeden. No to je dead. Dobre, ideme na blúčka, hej, si chcel. Ok. Tak teda idem na tých blúčkach. Som tam? Ježiš, mne to až nejvšak pojelo. Klikám, klikám. A nejsem tam. Jo si? Čo si? Jo, nebyl jsem. Ty si rakáš, já se vám. Koho se už mám dnes. A ještě musím vydržet 15 sekund. Aspoň. Zase dneska prišli tri odbery nové, no. Tak. Kama, som si do toho naťažila 43 dirtov a už po mne je okolo strana. 43? A nevieš, čo som ani urobil. Využal to. Ne. Oh! Čo je za joulou? Ježiš, on je tady ešte redos pedos. Pozor! Seká. Co se seká? Help. Bugy. Ale pomoc. Pomoc, kde to jsem? Čo? Čo? Kde to jsem? No dobrý, vždy. No tak ty musíš jako... Hej, zase jsem tady! Hej, tak! Kam to se buguje? Kam to se buguje? Kde se buguje? Kde to buguje? Kde to buguje? Chce se som zpět, okej. Okay. Vole, mě to buguje. Aaaa! Ah, pomoc! Neeeee! Musí umrát. Hey, dobrý, já jsem umřel. Jo. A ty vole, já jsem byl na stejném místě. Ty vole! To aspoň mám připojit, protože to je zajebaný. No ani jeho by nemůžu napsat. No. 49 minut. No, tak já se jdu koukat na YouTube. Fúha. Fúha. Tak já to odpo... Já tam lobby, jde v lobby a... ja ešte si zahrajem nejakú minihru. Neuhlasujem nejakú dlhú minihru, nie. Áno? No. SG2 idem si zahrať. Ok, tak ty. Ja tady tu niečo hľadám. Ale oni už hrajú. No tak poďme si tí dvo.
Fú. Hej, Simone, někdo mi píše na Skype. No, já se ho pýtám, že... Jo, potrebuješ mikrofon, aby som ťa počul, lebo nemáš mikrofon. Asi, počkaj. Áno, potrebuješ, aby som ťa počul. Also, if you do like the tensing research around what pack we're going to search, let's say. What you can do is also, if you do like the tensing research around what search, let's say. When it was FPS back, it will show the ones that are named FPS in here. So here's a tutorial on how to use it to make boosters. Okay, so to use the boosters back organizer, what you do. Hej, můžeš to dát trochu tiše? Jaj. Albo si mít ty mikrofon, víš. Nechci. Sorry. To by taky nevěděl, že na Skype by potřeboval Skype, když jsem mi teraz odpítalo. To já si jdu udělat jednu věc, já si jdu stáhnout pár resource packů. Stá jo, takže tak. A něco ještě musím vyřešit. Nice. Nice. Další kill. Lice bro. Nice. Další kill. Ježiš. Kam dobře jsem začal. Když nemám mikrofon. Tak. Já. Nepočujem. Tak já nevím, kde nemám mikrofon. Alebo... Přejete si? No právě, přeju. Novou kuchyň. A ta zlatá ryba nefunguje. Nechte to plavat. All right, what's up guys, Lane? Daj to ticho. No, ty vole. Is it here and today I have some good at... Aha, tak to je hacker. Dvě potka jsem hacker, super.
Ne, to ne, vám... Mám veci na... Izbe... O, izbo... Čo ty vole? Ty vole, však to daj tichšie, ne ty vole. Vole, nebrať. Nebrať vole, vole, do prdela. Počkat. Dobre. No, jak pak se jmenou ty youtubeři? Ježiš, to bude za 3000 let hledání. Tak jo, teď jsem to úplně laglo jako hovno. Ještě podněm jednu mapu a už ukončím to. Že? What the hell? Jež. Oh no. Body down in the ocean, slot in the water. Jak se jmenuje ten? Čo? Jak se jmenuje? Který dělá ty? Taky on dělá ty, jak se to jmenuje? Čo myslíš? Nesou se taky do Minecraftu. Uh-huh. A... já nevím, jak ti ho mám popsat. Že i někdy z nich streamuje. Dělal i Zonda tak nebo něco. Jmenuje se nějak, jak má na teď. Alex, Vojto a Pepi, čau. Nevíš, jak se jmenuje ten týpek, jak jsem ti teď musel popisat? Ne, fakt, já tuším. Dělá jako resource packy, hodně. Nevím. No tak. Chcem hrať. No, konečne. Poď už iba jeden, beru vám 40. Poď. No, dobre, začíname. Nice. Nejaké veci. Dobre. Sa neviem. Haló? Máš skámo, tak to si robí srandu. 2 česty mám. Dvihni plus. Len počkaj chvíľu. No? Čus. Čau. 15 expo. Super.
Už iba jeden sub a mám, vieš koľko, ne 40. Vidíš to? Nevidím, vidím. Pozerám a teraz kúkam a tak 40 sub. Ešte tam nie je, ešte tam nie. Skoro je to tam, poď sem. Ja pozerám stream. Hraješ SGčka teraz? Áno, viem. Áno. Áno, hrám SGčka. Kámo, musím si pohľadzovať nejaké veci. Takže mám strašne veľa. Ne! A mám aj luk, čiže to je super. Miesto toho. Mm-hmm. Tam je nejaký typek. Tam je nejaký typek, idem do ňoho. Prosím, prosím! Nice! Tej kokos, to koľko mám veci? Ha! Ja mám z toho strašne veľa vecí. Ale trošku máš skomalený stream. Tak si daj normálne live, znovu klikni na to a už to bude pohode. Znovu klikni na to červené, na živo, hej, klikni na to a ono ti to hneď dá dopredu, kde som. Kde to tak dávam. Dávam dopredu. Dobre. Tak seka. No. Už to máš? Hej, mám. Toto viem ešte nájsť typka nejakého. A tu je typ, to je nejaká dievča? Čo máš teraz v ruke? Mám teraz sekeru. Tak, dobré. Nice. Ty kokos. A teraz vyhadzujem veci. Mhm. Už iba 4 playery. Vstám regentu, no. Určite. Jak bol tu Alex, vidím. Pirša. Mhm. Vidíš? No. Ty kedy prídeš zajtra domov? Ja viem. Ako som? Ako vidím. A tu je. Nejaký typek. Chodí tady ryby, máš fishing rod. Určite. No a? To je pojdem chytiť ryby, to na čo? To je na PvP, vieš. Ja viem. Ja viem, lebo ja som jednou hral SGčka. A som toto, ja som chytal ryby. A čo ti si dal? Jednu aspoň. Hej, hej. A koľko si vylovil? Koľko si vylovil? To je taký ideálny útek, ty vole. Ah.
Počkej, teda jsi vo vodě? Jo. Hej? Ano. No, tak dobře. Stráš po typkovi, ne? Ano. Nice. A zomrel. Kámo. Kámo, já to asi vám. Já to asi vyhrám. Proč nemá žádný skin? Lebo. Jsem varezek. Yes, vyhrál jsem, jupi! Nice. Kámo. Oni asi ty moji, lebo dávajú po teba ty jentičko obidvaja. Ale ja som vyhral. Vyhral. Nice. Dobre, ja už končím stream. No, akurát. No bude, tak dám ešte jednu. Ešte jednu a končím, jo. Končím stream, jo. Ok, že si to nice, to je parada. No. 3 ľudí sú tu. Ja idem pozrieť chat. Zatiaľ. Šimon, poď mikrobattle. Mikrobattle. Nájdem SG a už... Po týchto SG už končí stream. Som to zunavený, ty vole. Však to už hodiny streamujem. My sa už nechce ďalej streamovať. Hodiny. Že mám dosť. Ja som povedal, že síce... Budeš to, ja som síce povedal, že budeš štvorhodinový stream, ale keďže... Keďže tako krátko... Tak to asi nie. 18 nejakú čestu. Keď... Ešte žiadnu čestu som nenašiel. A tu! Až dvojta česta. To ja píšem kamarátovi. No. Kde posíláš? Na stream? Dobre. Mám to. Takú dlhú správu. Nejaká česta nie je tu. Nie je tu. Sme 7, ešte mám behnenie. Čakaj, počkaj sekundu, dnes som tu. OK. Ty bohus. Dneska mám za skypovanie. Som späť. OK, nice. Už nejaká česta. No fo nie. Ty.
Ono je. Možná mu nějaké brnění super. Ale vidím, že máš enderpearlu, drevený meč. Ano, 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 mám. To je nějaký typek. Nice! Zabil jsem typka. Nice. Vypněš ho, je loser. Já jsem už ho vypil. Kam on mi jde dobrá česta? No ty kokos. Kde jsou? Tak, to nás účastí. Tam hore na tom mostě bude čestka. Tuda je typek a má zabil, no ale já už končím s tím. OK. Že pokud se vám tento stream 3 hodiny páčil, nezapomeňte like a odběr, to je prvá část a potom ještě vedle odběru je tlačítko zvonečku, aby ti neuniklo nový stream alebo nové videjko a já se s vámi lúčim a ahoj.